Starting camera, jdeme live, ale všichni, já jsem Septim. Ahoj, já jsem Snoper. Pustíme si music a budeme tady pokračovat v 2v2 cestě do Master League. Jsme v Diamantu, ale nemáme zdokumentované dvě hry, co jsme hráli, protože se to prostě nějak nezdarilo. Ne, jakože bychom to tam nechtěli dát, ale oni nám to neschválili, to video. Je tak. Označili náš šum jako nějakou písničku z Pána prstenů. Hele, okej. Okay. Chtěl vidět ty lidi, co pracují na tom YouTube, to jo. Ale to je náš šum, ale. Aha. Autorský práva, ale vysvětlujte jim to, jo. Tam je buď jakože přiznat, že je to obsah třetí strany a nespoplatňují vám to video, nebo ho můžete smazat, anebo se odvolat, ale bacha, tam je riziko, že na základě neúspěšného odvolání, vám můžou smazat celý účet. A co myslíte, že nám jako zbyde? No, smazat video. Přece se tam s těma bodcama nebudeme vůbec bavit. Nebo spíš hádat teda. My bychom se s nimi asi normálně nebavili. Vy by nás vyfakovali hned. No, hrajeme proti. Jo, vám se to nelíbí, jedno video se vám nelíbí. Čičinčkové doesn't exist anymore. Don't exist anymore, nebo to. Exist. Správně. English. English, motherfucker. Máme tady proti sobě klan. HTG. Co to může znamenat? Zkusme. Hajzoteran. Gpiča. Kde máš to pel? Ale jo, dá se to tak přeložit. Vyrikvajamor minerals. Mám, zdá se mi, že to mám moc nahlas. Options, sounds. A ty vole, nejde mě označit XP, co se stalo? Kde je chyba? Kde jsem zakopal psa? Bet mikro, já myslím, že kopeš koně, ale. No. Tak nechápu, co jsem řekl, ale okej. Okay. Já tě neposlal. No, to je taky dobrý. Do prdele, musím pilon postavit, to jsem zapomněl. Tuhle hru přeci jenom hraju první dva týdny, teprve. No, bych řekl, že to hrajem první dva roky, ne? No, ona byl není ani vydaná, takže. Ty děvko, tak už těš tady. No, já se tady jenom domluvám s probama trošku. Jo. Mě tak zajímalo, ženská jako jednotka v téhle hře, tak to je akorát ty vole Medivac? Fenix je ženská? Mhm. Kdo jsi na tom byl? Na tom, na internetu, máme všechno. Slyším první do prv. Ne, v tom jak dělá ty videa, ten animátor. Jak se jmenuje? Nevím, kdo myslíš. Ten jak dělá ty videa s těma STčkama, ten srandovní, nedávno jsem ho posílal. You can't dodge, to Vojtrej. S tím Vojtrejem, jak ten Viking ho tam kytoval. Ano, nevím, co si myslíš, já už jdu Zerlingové desítka. To je taková klukovinka. Tak desítečku se mu zachtělo. No. A já budu muset vědět zelňočka. Nejsou minerálešky. Jak těšíte gásešek, tak nejsou minerálešky. To je takové. Ale oni nevíjo, kde jsme. No, nevíjo, dívej, jak tam. Teď já nevím, jestli tu expu mám zrušit. A nebo udefnu. No, tak buď ho zrušíš, nebo udefneš. Zruším. Proč se? To je hajzl, vole. To je svíňák, dívej na ně.
Už mám spít. Jo, se zničí ten pilon. Jdu další. Oh my god. No, bude potřeba panelingové, bude, vypadá to na rušku. Jasně, ty debile. Ne, banelink. Moc dobrý, ty jo, hraju si s náma. Bacha, tam banelink dole. Vidíš ho, jak se morfuje? Doufám, že jsi rozrostlej a dokážeš chvíli hrát, protože já jsem tady velké škody trpěl a bude chvílinku trvat, než se rozjedu. Máme tady nějaké věci. Bacha, bacha! Kurva! Je tam furt banelink. To jsem posral. Jako. Co myslíš, že ztrácí, nebo? Nevím. Momentálně asi. Teď jsem ztratil a... Se podívat na counter. Tady zkusíme snipe. No, samozřejmě, že uteče ve 13. Zabij expo. Mám aj expo. Tady si postavím pilonu, aby jsme mohli případně varbovat. Nech tam jednoho zerlinga, ať vidíme. Těžíš u mě, se mi nelíbí. Vole, jak to? Turetu, ne, nemá je tam, nevím. Autíčka. Mariňáci 0-0. Co to je? To jsou mu tlači. On tady expu nemá. On jsou na jedný expo ten zerk. Zkus se podívat po mapě.
zkusím nějaký výzkum. Takže doufám, že ti to takhle výzkum je dole. Takže jsi nasranej. Overseer se morfuje, tady majské. Jdeme si podívat. No. Pro potřeba panelingové, jestli nemáš, tak určitě, jo, nevím. Já půjdu na upgrade, protože ten terén nejde. Tady posuneme proba. Dáme věci senka, uděláme víc gatevajů. Nemají nikde, expě. Vůbec jo. Tak udělej hodně bane. Dělám rouče teď. Banelinka mám mu tady. Doufám, že to neuvidí. To je možná moc, ne? A, dobře. Dobré, pum. Dobré. Ale už zapředu, zapředu. Zpátky zas. Nebo jo, nice. Je tam banalý, bacha. Musíme trošku zrychlit. Jdu dolů. Pojď, musíme na něj jít zezadu. Ty vole, těch marňáků má hodně. Zabil z toho zrga? Hm. No ne, celý ho. Bacha. Prosvědí a zdrhni. Už jdu na něho zezadu, vezmeme ho do kročky. Teď. Nemám upgrade, než se vezou, to bude nějaký pitomej onin. A nepovedl se jim. Pojď přes mapu. Miss Rally, aj. Zajímavá hra. Zajímavá hra, tohle byla hodně zvláštní hra. Zrovna k tomu hraje. Haleluja, haleluja. Aleluja, prvně v robě. Tohle byla jedna hra, taková zvláštní. Tady vůbec nějak umístění. Je v profile. Plat goldu. Uf.
tak bude. Dostali jsme tam nějaké nové možnosti na YouTube. Jako si třeba s písničkama vylízat prdel. Nebo je dát do hajzlu. No, nebo takové hezké věci. Přiznat obsah třetí strany. Dostat to do prdele. Třeba zergy taky. Dneska jsem normálně měl burčák a byl moc kyselý. Hele, dvakrát takže... zerk. Půjdem, to se zjalo Tamaroš? Jo, půjdem něco, protože proti dvou zergům to je takové. Takové v hajzlu. Takové. Je to hodně pofiderní hlavně, protože dvakrát zerk víš... to absolutně nevíte, co oni pojedou vůbec. Kdybychom měli Terana, tak je to samozřejmě velice dobré mít proti sobě zerga, protože zerg proti Teranovi víceméně nemá. Tam stačí steameček a pár dropenků a je to jasný. Já to teda postavím u nich. Až tak? Tak já jdu desítku teda. Ale obávám se, že když to defnou, nebo když budou counter, tak já jsem samozřejmě v prdeli, že jo? Zálo to je hodně těžké pro... Jo, ale když to máš na druhé straně mapy, tak... Já to zkusím jít tak... Zkusit defnovat. Já to zkusím tam, na tvrdo. Doufám, že tady bude teďka overload. Ne, nepůjde, to nejsou tak... inteligentní hráči. Musíš to postavit přímo mezi těma gasama. Musím to postavit tak, abych si to mohl krýt. A můžu si to krýt. Takhle, nejlíp. Jdeš teda desítku, no? Nejlíp. Tady musíš postavit tady. Ale ty to stavíš teda hodně pozdě. No, budu mít dvě, ale... To se hned, víš? On staví expu, ale to neuvidí. To nemůže vidět. Ne, to nevidí. Já už jedu z šestý. A běž teda potom na vrchu. Už mě jde iSpeed. Dobře. Nechám asi jednoho pracovníka na tom gasu, aby jsme mohli časem, jestli hra přijde do lejtu, aby jsme mohli nakliknout panelingy. To je důležité. Běž na vrch na mě, se podívej. Počkej, se podívej, jestli má XP. Já myslím, že jdu oba dva XP. Jo. Půjdeme po pracovnicích na vrchu. Ježíš, on tam lezl jak píča ten jeden. Taky kliknu gas. Další pilonu. Až teďka. Jatka! Nejsme zastánci rušu, ale když se to povede, tak je to dobrý. Že oni jsou celkem pomaloučci. No, on to vypl. Daj.
že mu teď bylo docela hodně zedlingu. Co ty, zabil zo? No, ještě ne, ale... Ty pustím dopředu, jo, s těma záletama. S těma slabýma. S těma slabýma záletama. Můžeme postavit banneringy. Co tady dělali? Ten vůbec nechytá. Tak to jsem. Já myslím, že bychom měli jít nahoru. Stavím si expičku, nebudu přece. Ale počkej, já mám takový dárek přichystaný na něho. To je přesně to, o čem jsem mluvil, když... Tady se mu vylíhnul pravděpodobně zrlingové, tak je takhle odklíčený. Dal Kenzi. Není takový amatér, za jakého moho máme. Máme už připravené banneringy, tak je pošleme prostě takhle do pracovníku. A budeme se dívat, jak to probíhá. Probíhá to, teď to bude probíhat na laginek. Ale za chvilku to bude historické. No a teď už je to jenom taková to dorážička, klikačka těch dronů, co mají málo životu. Tady mu nabrzo takhle naklikneme dva. No mám tady zerlingy. Tady mu naklikneme takhle ty drony. Tady mu jeden těží nabrzo. Dva ve dva jsou useless. Can't you just try to play? Tady někdo hodil rage, ale já se mi nedivím, protože už je svině, když se neskautne. Proto se musí skautovat, skaut je základ všeho. Ano, oni se to totálně posrali, oni. Jsem dělal ty geeky za ním a to museli znát vidět, ne? Kdyby si tam poslal overload, nebo já nevím. Já se schválně podívám na záznam. Kde? Kde to udělali? Tady replace, tady toto je ono, přesně to. Dáme si tvarok s mysli. S čím? Mysli. Ne, nejsem toho moc zastánce. Já jsem dal pauzu. Tvarohu. Imbatos. Trochu to zrychlíme. Ještě on napsal hf, kápeš, on ti napíše hf a pak je nasraný, že na něho jdeš ruš. Jo no. Jo, já mám v ní kripl, jako. Nechápu, no. Když už... Neviděl tak... to, hoku, neviděl. Ne? Ne. A ono to má malej dosah, když to staví, víš, takže... Ne, ono ti to odkryje teda... plnej dosah. Cože? Že ti to odkryje plnej dosah. Jak to naklikneš na chvilku. A ten jeden zálo, co ti tam vyrobil pěkně na hovno teda. A to on to kryl ten pilon tam. Jo, no jasný. To je taková pojistka. Jasný. To si tak vždycky, když děláte růž, tak musíte udělat pojistku pilonu. Jinak to prostě... Neuvidíte? Bez tady tyhle ty pojistky to absolutně nemá cenu. No. Fakt ale jako. Pak se vezeš všechny suroviny. To tam 30 minerálů ty vole, tak to nechápu, že nevyhrál. Že měl 30 minerálů? On mu poslal 30 minerálů, tak nechápu, že nemohl vyhrát prostě. Hej, jako investovat 30 minerálů, za to máš tak... Můžeš udělat Vespingas. Extraktor.
Podívali jsme se na záznam a pro dnešek to asi ukončíme. Doufám, že všechno funguje tak, jak má, protože jak víte, mám novou základovku a všechno jsme museli nastavovat znova, plus jsem se přestěhoval ještě velké výtěž do Brna kvůli škole, takže so much fun se štelováním. Včera jsme měli asi 40 000 záznamů na schůzku a nakonec jsme to ani nenatočili. Ano, ty dokáže totálně vydeptat, ty jo. Je to dobrý? Ne, není. Nova. Teď už je to dobrý. Ne, zase si tam píská, vole. To si to líp. 30krát poslední záznam. A to se ti nezdá, ty vole, teďka máš půl hodiny, hodina. To mi připomíná, že jsem onlineovku nekripl. Dvaj, dívej na to. No nic, tak uvidíme se u videa, který bude zítra. Tak se mějte krásně, díky za odběr, za lajky. A napište nám nějaký komentář pod video a přidejte se na Facebook, máme Facebook, je to v komentáři. A už máme i Google! A už máme i Google. Snoper se začal starat o Google, tak se podívejte i na Google, jak to tam hezky vypadá. Nevím, jak se tam dostanete, ale prostě se podívejte na náš Google. Musíme dát odkaz pod video. Takže odkaz na Google bude vedle Facebooku v komentech. Takže když sedete na Facebook, to sice chápu, Facebook je pičovina, ale... Tak se podívejte aspoň na ten Google. Tak jo. Máme to Intimčo. Jo, Intimčo. Intimčo? No jo, protože se tam já. Jo, tak jo, tak se mě krásně uvidíme se zítra a uvidíte s Intimčo na Google se Snoprem. Ahoj. Zdar! A teď ještě musím přijít na to, jak se to vypíná, jak to mám přinastavený.